Če, potřebuji profesionální porodcovské hodnocení, jako vždy. První setup. Če, první věc. Stůl, velmi pěkný, velmi čistý, velmi krásný. Podložka super. Vole. Mně jediný, co by asi sralo, úplně ty extrémně rozdílný monitory, ale jinak je to dost v pohodě. Já bych tomu dal solidních 8 z 10. Já nevím, jestli na tamhle setup jste připraveni. Če, já poprosím potlesk pro tento setup. To je bowler. To je bowler. Wow. Wow, nemám slov. Co je tohle za monitor? Mě hrozně zaráží, že on, aby to vyrovnal, aby to bylo na stejné úrovni, jako monitor od notebooku, nebo display od notebooku, tak on to dál bez jakýhokoliv podstavce. To je normálně 5G, to je genius. Tolik inteligenci bych potřeboval mít prostě. Jak úplně perfektně to má vyrovnaný díky tomu. To je bůh. A ledky jsou takový jak štáč, ale ta klávesnice podle mě vypadá, že zní extrémně potichu. Ale za mě, já bych tomu dal 4 z 10. Mně se líbí, jak tam má tu animovanou tapetu, a nevím teď, jak se to jmenuje. Ten engine, ale ty kráso, to vypadá hrozně pěkně, to vypadá mega pěkně. Vypadá mega pěkně, co ti jebe. Čiže to se mi reálně hrozně líbí. Ale počkat, já teďka hodnotím se tam, ne tapetu, ok? Musím být trochu víc objektivní. Ty vole, a to je extrémně clean. Reálně bych zatím řekl, že tohle setup se mi líbí nejvíc, což je trochu sporný, že u tohle setupu nejde vidět tolik, ale já bych tomuhle upřímně dal 8 z 10, takže zatím tohle u mě vede. Tohle vypadá hodně pěkně. Wallpaper engine, a nežere ten wallpaper engine docela do sporocáku. Já jsem taky přemýšlel, že by to asi bylo cool, ale já nevím. Že je takový velmi simple setup, podle mě setup, se kterým většina lidí dokáže v pohodě soucítit a existovat. Naprosto taková klasička, krásná klasika prostě, jo, úplně v pohodě. Ale hodil bych tomu asi 6 z 10 nebo 5 z 10, to je prostě hele, no, velmi klasické. Dobře, chat, ale proč máte vždycky tak šíleně obrovský bordel na tom stole? Chat, to je tak těžký předtím, než tady dáte cvak. To prostě aspoň trošičku uklidit, jako co tady ty pomočený kapesníky, to vypadá, kdyby tam bylo 50 let plísně do prdele. Ale tak jinak 3 z 10, jinak tak 3 z 10. Co ti jebe? Jaký giga chat setup? Ty krávo. Týbek má tady ještě veselé Vánoce. Okej, tak to je crazy. To je naprosto šílený setup. Kráso. Ty vole, tak cápek si očividně jako dost dobře žije. No a mně jenom přijde trochu chaotický to, že tady je prostě monitor zvlášť a strašně by mě zajímalo, od čeho je, jo. A ty monitory jsou možná lehce chaotický, ale jinak, hele, já bych tomu dal 8 z 10. Já bych tomu dal reálně 8 z 10. Je to trošičku chaotický, ale vypadá to pěkně. Takže to není vyfocený z víc úhlů, na tohle bych se zrovna jako rád podíval. Proč je tady moje YouTubeová pozvánka? Proč je tady opět moje YouTubeová pozvánka? No, tak jaká klasička. Ale za květinu dávám body navíc, takže 6 z 10. Hele jo, chat, nemusíte na mě flexit s cable managementem, když doslova máte v zásuvce zapojený dvě věci. Jako s čím flexíš, že dokážeš nemít bordel s dvěma věcma zapojený v zásuvce? Če, prosím vás, kdybyste jako já měli doslova zapojený dvě prodlužky k sobě a měli v nich milion kabelů, tak to teprve zkuste vyřešit. Ale jo, je to pěkný, chat, dobře, dám tomu 7 z 10. Pérových 7 z 10 tomu dám, chat, ok? Uj, do prdele, chat, jenom jako fakt otázka, nepřemýšleli jste občas nad tím, že byste si prostě takhle vzali třeba hadru nebo něco, teda, no prostě vzali byste si něco, namočili to vodou, takhle vzali ten váš umaštěný mikrofon a takhle aspoň nějak jako projeli to vodou, pak to ještě dali třeba nějakým ubrouskem, jo, aby ty věci nebyly tak zamaštěny, nepřemýšleli se nad tím. Je fakt, tenhle jednoduchý lifehack vám změní život, věřte mi. Ale hej, to je jenom malá část setupu. OK, legendary klávesnice, OK. OK, to už je o něco lepší. Ty vole, to je obrovský monitor. On se krásně vleze i můj stream. Takhle, ale takhle, když tam nejdou vidíte detaily, jak je to v pohodě. Chat, kolik byste tomu dali? Já bych tomu hodil takových 6 z 10. Ale podle mě 6 z 10 je podle asi dobrý. Myslíš si, že když ty máš vodotěsné věci, tak můžeš namočit do vody. Chat, já nemám vodotěsné věci, ale to, že si na hadru dáš pár kapek vody, abys toho setřel ty vrstvy prachu, to ti nic nezničí. Jasně, kdybych tady teďka vzal minerálku a začal si to polívat, tak mi to také bude fungovat, OK, ale doslova tak nemůžete udělat. Není jak funguje úklid. OK, tak tohle je hodně clean. To je hrozně pěkný stůl. To je taky hrozně čistý. Ta podložka mi tam možná nesedí, ale jinak tohle vypadá. Jo, je tady další úhel. Vypadá hrozně. Vážně se na tenhle stream někdo dokáže dívat tak, že prostě trolí sám sebe a neodklikne ty cookies. Prostě neklikne na tohle malý tlačítko na to souhlasím s cookies. A prostě radši tam bude mít tady tenhle obrovský fialový banner prostě po celou dobu streamu. Prosím vás. To je bolest. To je docela dobrý, tomuhle bych dal tak 7,5 z 10. To je velmi, velmi pěkné, velmi pěkné. Vadím, jak je za tím stolem prázdno a není tam stěna. Já bych upřímně ocenil mít za stolem prázdno. Já bych potřeboval ideálně mít za stolem ještě třeba tak další
metr dva, abych si tam mohl v klidu dát stativ s kamerou, světla a tady tyhle věci. Já třeba osobně bych radši měl ještě prostor za stolem. Krás, OK. Čelí jaký přírodní setup. Normálně eco-friendly setup. Prostě všude dřevo pěkně. Tohle je hodně dobrý. Mě by asi sral ten bordel na stole, ale jako já to chápu, že tady má 3D tiskárnu, takže očivně to je asi jako součástí něčeho, jako čemu se věnuje. A jinak ty vole, dost dobrý. Já bych tomhle dal 8 z 10 úplně bez problému. Tohle se mi hodně líbí, to je takový taky útulný hodně. A i ta kitka tady, tyhle bych taky potřeboval jako kitku na stůl. Empire State Building tady ozenej. Možná tam stole na mě až moc věcí, ale a dobrý. OMG, to je Star Wars reference. Jak tady někdo dal ten setup s tím jeho permabanem. Já se poseru. To je hodně pěkný, taky docela dost útulný. Dost cool. To se mi líbí docela. Relativně pěkná klávesnice, ale 6,5 z 10 bych tomu dal. Čet tohle dostala ten nejlepší stůl, on prostě si dal notebook na židli a řekl, mrdám na to, to je bůh. Čet, hele, já bych tenhle setup normálně ani neukazoval, jo, ale za to mlíko tady, za ten Miller Milk čokoládový, ty ten bych si dal, ten bych si extrémně dal, tečka, nebudu lhát. Nebudu vám lhát? Čekat, co je tady tohle? To je jako termostát, nebo co to je? Proč máš na stěně bombu, nebo co to je? Prostě zmatanej. Ale ty vole, tak 6,10, to je fér. Dobré, chat, ale já když říkám, že chci vidět vaše setupy, tak já chci vidět vaše setupy, ne vaše telefony, ok, chat. Jako chápu, že pro někoho je to třeba setup, ale chat, prosím vás. To mi líbí, to je taky docela útulný. Sice toho moc nejde vidět, ale pěkně je to barevně sladěný. Chat, tomhle by dal 7 z 10. Monitory sice oba dva jako rozdílný, ale dost pěkný náhodou, dost pěkný. Já tam měl nejdražší mléko v životě, Miller Milk, stalo 25 000, když jsem ho vylil do PC. Ale taky mohl mít nejdražší mléko v tom, že jsem ho mohl koupit a nevrátit se. Bylo nejdražší mléko v tvém životě. Ty vole, tady má někdo tiskárnu? Okej, okay. To je pořádná tiskárna. Tam musí je 24/7. Okej, okay, Čeče, hele, tady jako, jo, dobrý, nuda, dobrý monitor setup, ale ten borec tady má reálně akvárko hnedka vedle setupu. Čeče, doslova, kdo z vás může flexit tak silně, že má vyloženě akvárko vedle setupu? Doslova, kdo z vás má akvárko vyloženě vedle setupu? Vyloženě hnedka vedle setupu má akvárko, kde mu plavou reální ryby, který žijou, neuvěřitelný. Jak to vzal na tu panoramu, ale prostě se mu třepaly ruce, tak ten monitor je tady prohlej. Je prostě jako kdysi nějaká holka na Instagramu jde photoshopnout prdel. Zcela jistě si nikdo nevšimne té malé křivky. Okej, hele, docela dobrý setup, jo, hele, ale sice příště by to chtělo možná trochu to, netřepatelik z rukava, ale docela dobrý. Čet, vy to děláte na schvál, zase další, co si prostě nepřijmul ty cookies, já nevím, co mám s vámi dělat. To je docela pěkný, sice jako, ty vole, a zase svítící židle. Je, proč každý doslova máte svítící židle, a? Cable management, možná i horší jak já, ale sladěný růžový setup, já bych tomu boys dal, tak... 5, 10. Omg, chat. Ignorujte ten setup. Fortnite! Jo, je tady Fortnite, je to tam. Nejlepší setup. Jo, jinak tak pek zase bych tomu... Chat, tak tady se někdo vyloženě žije jako král. Koukejte na to, jak tam má ty záclony ještě. Ten prostě, kámo, ten prostě každý den prostě usedne na jeho bohatou prdel a prostě přijde. Přijde, usedne ke svému PC. Takhle rozevře ty závěsy a prostě. No ano, dobrý den. Ano, přišel jsem na další den pracovat za můj počítač z mého luxusního a prestižního home officeu s výhledem na tady tuto starou rostlinu. Přišel jsem se podívat a podpořit tento prestižní Biggieho stream. Přijdu, podívám se a dál jdu pokračovat v mé práci. V mém krásném bytě na Praze 1. Je to prostě doslova, takhle si podle mě žije ten cápek, co on napožil tady tohle. To je prostě bůh, co ti jebe. Vypadá mega dobře, ale. Kámo, co bych já dal za to, abych měl takovýhle výhled prostě na zeleno. To by bylo tak motivační. Já bych prostě třeba ze studia viděl, jak prostě poletujou ptáčci. To vlastně vidím i tak, když mi tady občas ptáci dosášu koně. Ale prostě ty vole, musí být strašně příjemný. A ten stůl, ten je taky nádherný, plus tady má ještě kytku. To je dosa. Je perfektní setup. Já bych řekl, chat, sorry, to je zatím nejlepší setup. Jako doslova mě unesl nejvíc. 9 z 10, proč je zatím nejlepší? Počka. Čečeče. Já pominu tady tenhle setup, jo? To je cool. Proč máš pod stolem pneumatiku? Ne, jako mě reálně zajímá, na co ti účelově je mít doslova pod stolem pneumatiku. Co to je prostě?
To prostě ukradl někde na parkovišti a nevěděl, kam to má hodit, tak si to hodil pod stůl, nebo je. A ještě jak tam má podle toho ty LED páska, kde by to bylo na výstavě ta pneumatika. Je tak ty vole, to je neuvěřitelný. No prostě úplně tak nevinnej setup, je úplně tak krásně čistý setup, úplně nádherný. To je fakt jako pomalu 9 z 10 setup a pak tady dole má prostě pneumatiku. Čili já nevím, ty vaše setupy jsou fakt každým dnem horší a horší. Okej, viděl jsem pneumatiku pod stolem, viděl jsem zvláštní stoly a všechno možný při těch setupech, ale co je do prdele tohle? Počkej, ty mi jako chceš říct, že cápek jako stativ na mikrofon, nebo jako rameno na mikrofon použil hrníček. A aby se mu tam vlezl, tak tam dal dvě houbičky. To je genius. Kámo, tady v chatu je prostě budoucí Elon Musk. To ti prostě jebe, jak tohle někoho napadne. To je prostě... mě bolí hlava, to je prostě... to je takový genius prostě. Kámo, ty jak se můžou chodit takhle chytrý lidi, já to nechápu. Ty vole, to je neuvěřitelný. To je neuvěřitelný. Kdo to poslal? Ani nepřečtu jeho nick, takový genius to je. Okej, jaký výhled na vesnici. Tenhle cápek si žije, moji hoši. Okej, to je prostě jak luxusní výhled na vesnici má. Koukejte, jaká krása. To je 10 z 10 výhled. Ale ten setup jako takový už asi moc hodnotit nebudu. Tam je poněkud bordel dle mého. Ale výhled váš pěkný, výhled váš jako určitě pěkný. Nemůžeme někdo vysvětlit, na co jste mi tady dali? Prostě dvě fotky vaší myše zvlášť? Jak je to ještě mně se líbí, že prostě vždycky tady tyhle fotky, co jsou nejvíc rozmazaný na světě, tak vlevo dole mají Redmi Note 9 AI quad kamera. To je ta nová AI technologie prostě, jo, ty vole. To je normálně, to je portrét alespoň. OK, to je docela v pohodě. Hele, to je poslední setup, co tady vidím, dal bych mu 5 z 10. Takže bych řekl, že definitivně vyhrá ten s těma záclonama, ten byl jako hodně pěkný, ten byl vyložen nádherný. Co ty lepenky na té myši? To by mě taky zajímalo, proč má polepenou tu myš? Je zase nějaká Minecraft strategie, aby rychleji klikal, nebo ty vole, to nechápu. Bych potřeboval trochu vysvětlit. Ten na drag klik. Ty vole, Minecraft tryhardi jsou každým rokem šílenější. Tak moment, ještě tady mám jeden setup, tak ten ještě projedu. Tak, ale to je poslední, jo? To je docela pěkný. Tady aspoň konečně, když je to Redmi Note 9 Pro i quad kamera, tak se aspoň na to dá podívat na tu fotku. Jo, to je dost pěkný, to je nádherný, ale.